A rozdělilo se nám to na dvě bojující dvojice. Těžko říct, já tam nevidím, válečníci musí uznávat rány sami. A to byla krásná výměna. Ano, a padá. Pavlík spadá a zbývá souboj Kraka proti Václavixovi, takže podpořte svého favorita. Rychlá práce s kopím, můžeme pozorovat. A Krak má podporu, krása a vítězí, takže vítězí předběžně, ale já bych teď poprosil některou z mrtvol, aby mi podržela mikrofon a okomentovala náš souboj, ve kterém místě zvítězím, anebo hrdině padnu. Takže teď se utká vítěz Krak s panem Aregulem a uvidíme, kdo vyhraje. Ano, takže souboj se odehrává na první krev, takže bude větší sranda. No, vypadalo to nerozhodně, ale vyhrál Krak. Gratuluju. Ano, takže jak jste viděli, jak se bohužel realizovala možnost hrdině padnu. Takže ještě bych poprosil válečník nastoupit k jednomu kruhu zrady a potom, aby to nebylo takové monotematické, tak bychom trochu obměnili. Já tam nebudu chodit moc často, protože jak můžete teď slyšet z mojí mluvy, tak jak si člověk jednou zabojuje, tak už neřekne ani slovo. Takže válečníci, kdo jste připraveni, pozvedněte zbraně. Boj! Taktizování, ano, to je oblíbená taktika. Pavlík krásně prošel bojovým polem, aniž by se ho to nějak dotklo. A to byl krásný útok zezadu. Tak je to správné, o to se to jmenuje kruh zrady. Já bych poprosil válečníka, aby si uvědomili, že tam jsou taky neválčící lidé. Speciálně teď Pavlikse, by se trošku probojoval dopředu. A Krak se chystá na nějakou zákeřnost, je to pravda? A Messer padá a Krak také, takže v tomto kruhu zrady vítězí Pavlix. Pavlix nějakou děkovačku diváků. Krása, takže ještě jeden kruh zrady, anebo změníme? Tak si dáme ještě jednu zradu teda, ano. Vidím, že zrada lidi baví. Tak já bych tady nestál tak zbůdarma. Tak bych, chcete mě někdo vystřídat, že bych si to dal s váma, chlapi? Když tak blbě ptám, co? Dobrá, takže já zase podlehnu v boji s vítězem. Válečníci, pozvedněte zbraně. Boj! Jak vidíte, válečníky to baví. A místo komentátora se nikdo nehrne. Je krásná výměna kopí a meč. Ano, tam vzadu už vidím, že Finley padl. Neslyším žádnou podporu. Teď nevím, jestli Messer přiznává, takže kopyník proti dvěma s mečem bojícím bojovníkům a finále Pavlix proti Václavixovi. To můžu. Václavix do něj! A ne, loser. Ano, takže aniž bych si toho všiml, tak vítězí opět Pavlix. Takže kdo podporuje Pavlixe, může se radovat. Pavlix! A